lebo to je strašný kemp tam hore. Nejako ATčko někoho musí zabrať. Můžem aj já, keď teda. Tak tam pořád můžeme zakempit, jo. Tak to je to. Já mám spawn. Mám blbej spawn, mám blbej. Resmí se. Mám dobrý asi, no. Zkusím já. Já. No, máš taky obrán. Tak já beru C, tak já beru C. Jste mohli na mě, co jo. Já mám lepší. Já udera doprava. Dobře, no. Tak já zkusím pušnout to B. Já taky byl. Bylo dobrý, kdyby vás tam bylo více, jste to zabrali fakt rychle. Tak my jdeme zprava, jo? Boku, kam jdeš? Já tu vlevo. Ty vole, tak musíte jít 2B aspoň. Nemůžu jít sám. Tak však vlevo. Dobrý, no, tak půjdete z levo vidlo, no. Já z ospěry to možná jít na B potom. Já jdu přímo na B, to zkuste teda oběhnout. No, tam budu dílu, to je. Hej, už jsou tamhle na ty dálnici. Nebo jsem to ještě viděl. Jo, jo, tam je vzadu. No, už se skočil k tomu. No jo. Jeden mrtvej. Máme to nějak? Mindám je cigánský, no. Cigánke. Ale jsou dva na B, jo. Jsou dva na B. Chce odstřelit tu cigánu. Nevíš náhodou, kde je na tom byl. Zatím kamionem byl naposledy, ale to už mohli přeběhnout. Na, jo, napravo. Je vpravo. No, to ty vole, je najdlej, je najdlej. A ty cigánce je chud jeden. No. 98, ty krávo. To je brůčka. Ej, ej, most levej. Nepuším to z něj ze spodu. Hm, jsme mohli, ne? Jo, nahoře. Dostal mě granátem. No, já se na Androji naspoulnu. Cigánská je minus. Ale bacha, furt je na tom mostě. Cigánský minus. Dobrý, tu na B. No, až je mě z vochozu. Nevidím ho tam. To na tom vochozu musíme vyndat. Je tam furt, na tom mostě. Je nahoře tam. Na tom baráku vlevo, takže tam neví, takže tam nechoďte. Dostal Springboy na vochozu. Zaberám B. A je u cikánský běží do B. Vochu mě vyndal, já, on je furt na tom vochozu, nebo pod ním, nebo někde tam je. Je tady vlevo, pozor, počkej. Tam to zasmoukuju. Ty vole. Asi tam na tom vochozu, u servisu je jakoby. Pozor. Já jsem se nice. Ale čumí hodně na mě, to jako mohlo byste něco. To je špatná karma. Servisu. Na servisu. Ale vochoz. Jeden mrtvej. Vochoz mrtvej. Zaberáme to B rychle. Berte to, berte to jeden cigánka, zkuste jeden cigánku. Teď máme levo. Je. Na, je už naproti na tom ochozu Ačka, tak pozor. Běží vás tam andit. A jdem sem. Mrtvej, on má ještě jeden. Někde tam čeká. Vycházejí přes půl, se je tady, je tady. Ve mně servisu, je v servisu. Počkej, já tam půjdu, půjdu, jo. Hore si, jo, hore si, pozor. Jeden ti jde zprava, ještě pozor, jde ti zprava, jde ti zprava. Jenom zprava, zprava. Ej, dostal jsem. Jeden mrtvý. Ale je tam, skutlej, na dálnici. Jsou čtyři na servisu, bacha, od servisu vás budou kotlit. Skáčou čtyři ze servisu, jeden. Už jsou tam, ty vole, hore. Jsou nahoře, no. Dva. Skáčou. Jeden down. Ještě jeden tam je nahoře. A že mi jsem granát. Ty vole. Lol, já se spawnu za ně. Lol, já se spawnu za ně. Spirit nad tebou. Jo, dobrý. Ležím u toho Humvee tam. Já pokryju ty mrtvoly. Kurva. Hele, bacha, bacha. Zleva na vodce. Na dálnici. Ty vole, to napravo. Jsou to máčkovým baráku, jako by. Ty vole, jo, vás zase. Teď mě nějak skropil, asi zprava nebo někde. To pořád na tom servisu. Hore jsou stále, no. Počkej si, ono možná. Se skočej, nebo pojď, nebo pojď. Hore jsou. Skočil dolů. Vama jsou, priamo. Ne. Tak si ho vem. Nad námi. Jeden je dole, teď. Jeden minus. Nikdo vyndal. Ty vole, vyndal ma. Je v cikánský je. Načo to je? Jo, já tam zajím. Tady jeden mrtvý dozad. Podřím se. On mě už věděl, ale... Běží do, na vlak, ne, jde ho živit toho pod mostem. Na levo. Tu tam hore všechno. Tak si měl, to nespawn.
Na to B. Tom na cikánsky mrtvej. Tam ho nespavnou na tom B. Nice. Tom na cikánsky mrtvej. Obsad, beru vlajku, nevím kde jsou. Beru nám vlajku. Jeden mrtvej, na vlajku. Ty vole! Dozad dostávám. Jde zprava na most. Ty vole! Vyndal ma. Pri vlajke priamo. Servis minus. Na vlajku priamo. Ale kde je jako? On půjde s... No už to přetahuju. Dál. Přetahuju to, už to mají skoro. No nemůže spawn. Někdo z tver. Na likvida. Ale bacha, kde tady jsou? Je jich tady hodně. Jde na most. Dozad vám jde! Dozad. Je down. Bon. Dve dám. Na mostě jde. Spawnu. Na mostě, no. Na mostě. Vůbec ani hit. Vím tam zprava na tom. Ten je záda. Jsem dead. Na mostu mrtvej. Záda čistý. Pacha nad náma. Dík. Most clear, na vlajce jeden, priamo. To už tam tady za kundy, já jsem. Priamo je na vlajke schovaný za tým kamionem. Je na mostě. Víš si ho spirit zprava, co tam dáš. Tam je tam furt, leží tam. Mrtvej. Máme snipou z nějakýho ochozu, nevím. Vnážím se, no. Na cikánsky jeden držel. Sniper je na cikánsky. Chcete někam smoke? Já vám to zasmoku, jestli chcete. Ale my jsme potřebovali do té flagy, tak se nevím. U té vlajky. Sniper je na cikánsky. A teď ne, teď ne. To je jedno, že jo. Jsem postřílet. Můžete, je to tady to. No, ty vole, sniper má vino, cikánsky. Razorhead je to tady zasmokovaný. Sniper je minus. Dobrý. U mé mrtvoli jede. Servis čistý. U mé mrtvoli, medicine. Jde tam. Já jdem snipovat z C-čka. Snipovat? Pojďte na mě někdo. Bacha, je někdo tady na B-čku. Nemůžem. To se hodí snipovat C-čka. Je tam zatím stopem. Ty ve mě. Tam ten medicine. Jsou dva na servisu. Mařím se. Jeden spadl dolů. Ještě tam jeden. Minus. Krašu. Minus na ty liči. Snipa na schodech, tamhle na těch, na tom... Jo, jdu po něm. Ej, dostal jsem. Zprava. Zprava. Zprava, už jde úplně do žlutého konťáku tam. Ještě jeden dostal u těch zadních schodů našich. Jeden u těch zadních našich schodů. To ze spoda se to neveme, ty vole, musíme to vzít horem, nebo zleva. Mám ochozu, tam je sniper a... Jo, já tam jdu už zprávu. Jeden pechoťák tam je hore. Sniper mrtvej. Hore je jeden pechoťák, hore na tom domčeku. Někdo na mostě. Jeden minus. Někdo doufal granče trošku. Dám, já od cikánsky. Dva jsou vlevo, jeden je vlevo. Běží tam jeden. Zařím se. Tyve, na mostě mě vyndal. Je tam zatím za tou zíťkou. Jo, no, dostal jsem na lajce. Jsou tam dva za tou zíťkou. Že je od vás někdo ze sklady? Jo. Spirit, jeden je přímo na lajce. Ne. Na likvida ne. Ten minus, springboy jeden minus na vlajce. Liquide. Dostal jsem snipou. Bude někde z toho A, tam na to vestří. Na vlajke je stále. Dostávám cigány. Dal jsem ho, se nám objel. Bacha, je zatím. Mrtvej spring. Na vlajke, priamo su. Spring down. Zabil ma už. Ty cigánský. Ty vole, levá strana nákladňáku. Levá strana nákladňáku. Idem na to. Vole, jsi až prdel. Berou C. Ruce. Nevím odkaď. Můžete nějak, to nejde na mě, že je likvid, pojď na mě. To ono. Pozor. Kontejneru je. Kontejneru, tak jo. Granát. Mrtvej, kontejneru. Dostal jsem. Ty vole. Cigáni. Pojď na mě teď.
Mě ho nechal, tak abych tam šel to. Já to doberem, chlupě. Mám pocit, že ten Eraser si bere tady na tom to, cečku. Co mám já, ty vole. Na cečku je někde, no. News. Jo, on laguje, no. Ne, že ten, že Eraser si vždycky vezme ten samý kit, co mám já, ty vole. Pojďte někdo do Charlie. Bude to samý. Jdu. Já na pravou kamionu. Zpravo. To nabíháme furt ze předu jak idioti. Nemůžem to vyběhnout třeba ze zhora od báze. Cigáně. Nevím to, a? Já byl taky s tebou. Já to vemu víc jakoby furt. Po straně třeba. No. Pomůže nás se spotnul. Spolnujte se na mě, pojďte do toho čánu. Si chcípnete. Jsou vytáhlý, Ačko bysme jim mohli... Andraj, pojď na mě, jo. Andraj na Spirita. A defend je to toho Cčko taky, hoku, jo. Liquida. Jo, jo. Ne! Springboy ma zabil. Jem, pojď. Zkuste po ní nestřílet, dokud nás neuvidí, dokud nás neuvidí. Mám je nejít za sebou. Oni jsou vytáhlí, víš co? Nejít za sebou. To už u nás víc toho servisu. Já mu to můžu zasmoukovat. Tak, piča. Fajno. Fajno. Má tam smou. Tak nemá, je tam nahoře šumí. Je tam hore na šumí. Mrtvej na tom nice. Servisu. Já zvedu dva droje. Já jsem měl lak, ty. Jdem a zakempěte tu budovu tady tu, co když tak. Nejdem nám. Aspoň jeden. Tak víš co, oni tady budou můžem mít. Kde jsou v tom B? Víte? Když tu pobíhají ty vole jak na publiku. Vlci. Dar. My se vracej. Jdem zápas. Springboy ma zase vydal. Staň tady. Už teď se. Dva minus, jeden na A, jeden na B. Ej body, ze spoda. Jo, jo, dobrá. Se musí někdo jít. Já jsem na se. Od schodu. Hej, už, dostal mě. Je na, to, na ty ulici. Jo, dá nás. Jseš poslední, Andraj, jseš poslední. Jde zadem, je tady. Jde ti tam. Znova. Ty volol. A je v píči. Jsi někdo B. Kdo to tam je? Káde jsem šel B, ale... Oni jsou tam všetci, že jo, na tom B teraz. No tak kde jste, když tři na nás šli na A, ty vole, tak kde jste celou dobu byli, vole? Ponťáku, jo? Minus. To jsi cikánská asi, jo. Cikánsky, no. Cikánsky. Cigány, to Mám ho. To za... Ty vole. Jsi poslední, Andraj. Co ty hoku? Ty vole. Dělej sklad, jestli máš čas. Já jdem zprava prostě. Charlie. Můžete někdo prýskou mě do skladu? Musíme jít zprava, hey, ale dá se to tady tahat z toho rohu, tak když půjdem na ten roh tady doprava dolů, tak se to dá tahat. Je pod mostem tam se pravou od nás. Nařím se. Pod mostem tam se. Mám mu supresy. Jedno jen dostal. Jdu tam, kde z toho obchodu nahoře. Vpravo. Vpravo, tam. Já tam jdu. Kde? Je dobrý, tak jdej. Pak dozad. A už pod mostu, pod mostu. Ty vole. Mostu je takový rašnou, to je. Kam pod ten most? Ty suppress. Kde je tam ten most? Na mostě, jeden mrtvej nahoru. No rašnou nás, sprite. Je cikánský nahoře. Jo. To mrtvej nahoře, na pozu. Mrtvej. Můžete jít na vlajku.
Ok, no, jdem. Už to beru. A taky. Byste trošku odsunout. Někdo cikánskou musí dozad. Je tam vpravo, je vpravo, Liquida. Jsem si dávalo tam něco, nějaká hlava, jo? Jo, teď mi tady proběh. Vidím ho. Jde dozadu, jde dozadu. Já jdu na něj. Kdy ještě tak vyhoď letárku, prosím. Mrtvej. Kdo jo? Pojďte to zakempit, ty jo. Tam. Levá. Už běží. Jdu cikánskou. Kryjte to, já to kryjem z hora, jo. Jedou. Čeku levou. Já jdu sem. Ty vole, zprava jsem dostal. Jo, zprava rašoube. To minus dva. To všechno. No nevím, už tam někdo není, že jo, jako nikdo nevidím. Počkej se skvadu, ty vole. No jenem. Pojďme, držme to. Přebíhá napravo. Na servis jde. Pod servisem jde v lightu. Jde dám. Vol on. Jeden mrtvej. Jeden down. Držím to levou. Odkud? Tady, pod tebou je, holku. Dva jsou tam, jeden se naspawnoval. Dva minus. Pojď. Takhle můžem uzavřít, nice. Právě, jo. Už je to, můžeš trošku vytáhnout, já si taky. Nahoře, nalím se. Jo, už je tam. Načat, jak hovadu. Já tam jdu. Okej. Okay. Dostal. Už prohráli. Ještě ne. Neprohráli, ještě 10 tiketů. Aha, 10 ještě, aha. Ty vole. Na servisu je na... Dva jsou u servisu, no. 11. Nařím se, načatej. Nebyl mě tady? Na druhý, nevím, možná zvláze, nevím. Nechoď tam, ne, nechoď tam. Vyndal mě kde dozad, nebo já nevím. Pojďte na mě, sorry. To bylo. No už tam rašuje, jakoby ze silnice. Pozor, fatilou. Už hlavně asi jde přes cikánskou. Ty vole, a tam... Kotl springuje. B bliká, musíme zašlápnout tu lajku. Musím ji zašlápnout, pojďte zašlápnout. Prohrál je už o ticket. Jo, mám to zašlápnout. Je za nákladňákem. Ještě tam je jeden a za mnou. Držte to, ještě na mojí mrtvole jeden. Přesně zašlápnout, to nevím. Jeden mrtvý na levo. Dva mrtví teďka tady. Nikoho nevím. Na mojí mrtvole jeden. Další tam je. Jo, zabil jsem na schodech. Teď se zvednul jeden. Za kamionem, přímo za kamionem. U mě, přesně u mě. Je tam ten Madison. What? Já, to byl on. Furt se tam zvedají na těch schodech. Horesu. Hoďte tam granát. Je tady za kamionem, pořád jsou za kamionem. Hodně jich tam. Za kabinou. Tři za kamionem. Do vlajky, pokud to jde. Ať to nevemu, ať si můžeme spawnovat. Pomalit aspoň to stahování. Přijdu za kamionem. Můžu jim dozad. Jo, tak vysprejuje. Běž dozad, dělej. No tebe. Dal jsem ještě jednu na B. Něco mě šije. Jo, z boku. Pojď se nevím. Boku asi. Jdu do flagu. Tyba, dozad někde. Oj. Zleva střílí někde. Už je nahoře na servis. Beru lajku. Ušuje to. Dva. Jsou tam. Jeden načatej. Jeden sniper, pozor. Za sloupem tady. Sniper je nahitovaný strašně moc. Ty vole. Jeden mrtvej. Dík. Nařím se jeden, seskoč ho dolů! Na mý mrtvole jeden. Tři, sniper tři down. Na servisu jeden. Za autobusem dva, u autobusu dva. Jo, střílej po mně, jdete po ní. Už jsou ve vlajce. Jeden mrtvej na vlajce. Skáče tam další. Bude tam za tím sloupem. Na autobusu jsou. Za sloupem minus. Zprava jde. Jeden minus. Zprava na mostě. Jeden mrtvej. Na mostě jeden. Na mostě. Jo, už mi vyšel. Jdu si pro něj. On je přímo na něm, jakože. Skočil dolů. On spadnou dolů. Ne, si dal suicide. A byl napravo někdo, jo? Mám snipera. Vlajky, mrtvej. Já jdu zase dozad. Na hlavní tady silnici nahoru, jeden. Vole. On nedal, běží jakoby zase na servis. Jeden mrtvej. Jo, to byl on. Oh!
Jo, jsem za Izar. Pojďme, držme to. Dobře, kamion. Tam na servisu. Na servisu, jo, málo. Jo, jo, vyndá mě. Jeden dostal tam. Jsou tam dva. Na likvida. Vyndá mě za servisu. Ty vole. Jsou tam dva v tom růžku, jak je servis. Ty vole. No dobré, teď to spustí asi. Tam beží, už tam beží. Ty vole, já prostě nehytnu, what the fuck. Od servisu. Kud tam je. Dále jsou tam hore. Jo. Relaju po mně nějako jich obyčeme. Ale respawn se jich zadej, jednomu teda. Ještě tam jsou hore. Ten migrant jířím se. Je pod sebou. Jo, už mě... Mě šel hanky. Nahoře na mostu, jeden je na mostě nahoře. Vlevo. Mám je nad sebou. No na mostě je vlevo. Čím mám těch schody. Most je down. Jdem do cikansky. Držíme to, jsem vpravo. Jdu úplně, jdu tady doprava. A držím to. Zleva, obíhá úplně zleva, úplně, ale úplně milion zleva. Mrtvej, nazajem, zleva. To musíš cikánský nebo kde? Přeběh tady, mrtvej. Andrej, pod tebou, Andrej. Jo. Ještě jeden, jde tady, jo. Přebíhal. Na jako lepší pozici tohle pešit tady. Bacha, pod tebou, Andrej, pod tebou. Your med's over here. Už běží doprava, je tam naspotovaný. A ještě jeden je, tři autobusy. Jo, mrtvej v autobusu. A běžel jeden dole. Zprava. Mrtvej, medicine. Jeden na most. Prijem vlevo. Pozor, máš tam nejít, rychle. No to. Mrtvej, Razer. Na servisu. Jdu si pro něj, jdu si pro něj. Mám ho. Dobrý. A někdo mi to blokuje. Jo. Je tady, pro mnou. Mrtvej. Jo, nice. To mi někdo nevindá, ty. To je RPG. Jdem na to A. Je to zpravo někde. Kdo zadní pod. Jdu úplně zprava. Jo, rašnu mě. To je RPG, no. Mrtvej. Mám světálo, ještě tady něco. Naproti, ty vole. Co z toho? No. Ač kroči. 95%, ty vole, ve cestu. Už vám tam leží. Další, ty vole. Ježíš, já jsem si vůbec nevšim, ty vole, jsem pesný. Ale asi daleko lidi, ty vole. Ano, jenom. Base raid. Zbíč. Zbíč. Koukám na levou. Jo. No. Nic nepíšte, serte na to. Nic nepíšme. Přesně. Ani žádný spajný. Vyvali z báze. Ne, nic prostě, fuck this. Serious gaming. No, tak to bylo serious, jo? Právě. Tak je. Nyní zpravo, jo. Už se, já už se nespavnu. No, nechávajte se zabíjet. Toto sniper tam je. Tři tikety, ten vidně. Yeah. Nice. Good game. Kolik? Asi 160. Asi 166, nebo 156. Not bad, not bad. Ale 160, jo, 160. A tak stejně, že jo? Ano, už to není, co by jo.